Ahoj děti, podíváme se na stranu 53. Je nadepsána výpočet částí z celku. Prohlížím si úvodní žlutý rámeček. Vidím tady dvě pětiny, jedna pětina, tři pětiny. Aha, já znám dvě pětiny a mám vypočítat z toho tři pětiny, kolik jsou. A tady to znázornění mi říká, že nemohu počítat přímo, ale musím jít přes jednu pětinu. Tak jak to vypadá konkrétně? Pokud dvě pětiny bombónů z bomboněry jsou čtyři bombóny, takže dvě skupiny stejné po pěti jsou čtyři bombóny tak jedna pětina bombónu z bomboněry jsou dva bombóny, protože ty čtyři rozdělíme na dvě části a dostaneme jednu část, takže čtyři děleno dvěma rovná se dvě a mým cílem bylo vypočítat tři pětiny, takže tři pětiny bombónu z bomboněry je šest bombónů, protože tři pětiny, tři stejné skupiny po dvou, Tři stejné části po dvou, 3 krát 2 rovná se 6. Jo, takže co si musím zapamatovat? Nemůžu počítat přímo, ale musím vždycky přes jednu část. Tady v tomto případě je to jedna pětina. Pojďme se podívat na cvičení jedna, přečteme si zadání. Vypočítejte a doplňte chybějící údaje. Pokud dvě sedminy žáků ze třídy je osm žáků, pak tři sedminy žáků ze třídy je a to nevím. Tak, jak to tam bylo? Nejdřív si zapíši, kolik jsou dvě sedminy. Dvě sedminy, osm žáků. Dvě sedminy, osm žáků. A tam bylo, že nemůžu počítat přímo, ale musím přes jednu sedminu. Takže jedna sedmina. Takže dvě části je osm. Jedna část 8 děleno dvěma, 8 děleno dvěma to se rovná 4, takže už znám jednu část a já mám vypočítat 3 sedminy. No, takhle to si trošku progumuju. Tak, a teď už to tady bude vidět. 3 sedminy, takže to jsou 3 části po čtyřech. 3 krát 4 rovná se 12. Tak, 3 sedminy je 12 žáků. Tak, podíváme se ještě na B. Hele, zase dvě sedminy. Ze třídy je šest žáků, pak čtyři sedminy žáků ze třídy je. Tak, kam to napíšu? Ale já použiju ten předcházející zápis. Tak, ještě tohle si smažu. Dvě sedminy, šest žáků, jedna sedmina. Dvě části je šest, jedna část je šest děleno dvěma rovná se tři. A tady mám počítat čtyři sedminy, tak tohle to si přepíšu na čtyři sedminy, takže to je čtyři části po třech, čtyři krát tři, rovná se zase 12. Tak, teď jsem dvakrát počítal já a C si zkuste vy, chviličku si přerušte video a zkuste to vypočítat. Tak, jak vám to šlo? Dvě sedminy, zase dvě sedminy, čtyři žáci. Měli jste počítat šest sedmin, takže jste šli přes jednu sedminu. Čtyři děleno dvěma rovná se dvě. A šest sedmin, šest skupin po dvou, šest krát dvě rovná se dvanáct. Tohle je dobrá slovní úloha nebo tohle je dobrý cvičení, 12, 12, 12. No, a máme to dobře. Tak, rozumíte? Máte něco takového, nějaký sedminy, pětiny, šestiny, několik částí a máte jiný počet částí vypočítat. Nesmíte přímo, vždycky před, přes jednu část. Tak fajn, myslím, že jste to začali chápat.